Ahoj děti. Jsme na straně nadepsané dětěň 3 a pouštíme se do druhého cvičení. Prosím, přečtěte nahlas zadání. Opakuji po vás. Přečti, co říká maminka. Se na to podíváme, ale tady v tom interaktivním cvičení. Takže nádech na začátku věty. Naďo. Zaveď o tu zatetou. Tady je předložka. Přečetli jsme to dohromady. Druhá věta. Zase nádech. Sváťo, vrať se včas. Další. rostjo chraň své kamarády. Broňo, Jeď na kole pomalu. Připravili jsme všechny čtyři věty. Nyní vás požádám, abyste si přerušili video a nacvičili čtení samostatně. Vraťte se, ještě si to přečteme. Tak, výborně, máte. Všimli jste si, že to jsou opět takové příkazy. Tentokrát ale na konci těch vět je pouze tečka, není tady vykřičník, takže tam nemusíme při těch rozkazech, příkazech dávat takový důraz. Takže jsem slíbil, že si to přečteme ještě jednou, ale prohlížím ten text, tady si dáme pozor, za tetou a ještě si dáme pozor na kole. Na konci klesneme hlasem, čili vydechneme, protože na začátku se hluboce nadechneme a tady jsou čárky, kde si můžeme lehce přidechnout. Tak jdeme na to. Nádech. Naďo, zaveď o tu za tetou. Bez důrazu. Výborně. Sváťo, vrať se včas. Rosťo, chraň své kamarády. Broňo, jeď na kole pomalu. Tak tohle říká maminka v tomhle tom cvičení. Ale co vám říká maminka u vás doma nebo tatínek nebo vaši blízcí? Jaké rozkazy, příkazy dostáváte od nich?